Ahoj ty lidičky, dneska jsou tady s Gonak Bonnie, řekni ahoj. Ahoj. A dneska tady budeme stavět domy, takže jdeme stavět. Tak, jedno. Tak mi to tady prostě bere. Tak, já kliknu toto. Tak. Jak to tady prostě B, se dívám na něho zatím. Je to dobrý. Jako mohl být jako, tak to jako by. No asi mu to moc. Ale si chceš tady toto? Ano. Toto je podle mě pro tebe lepší. Moment, lidičky, já musím mu tak. Siby? No. A ty musíš klikat tady toto, podív. Toto klikej. A tohle to takto nabere, jo? Ano. Tak já to taky nabírat. Aha. Je to celkově pomalé, ale zvyknu si. Tak, zvyknu si. Dobré. Já jsem si vlastně zvykl, já už nepotřebuji další zvykání furt. Tak, no tady byla jedna paní, já jsem ji musel vyhodit, protože nám tady zakazovala. Takže musíme takto. Tak. Gonak Bonnie, musíš jít všude. Co se jde? Počkej. Tak. Moment. Já si beru tady toto auto, protože toto je podle mě lepší. Tak. Teď jsem zjistila. Právě teď. Tak nabíjáme a jedem. Tak a ježiši. Pomoc! Já jsem to uvíznul. Počkat, toto zkusíme. Wow. Půjdeme nahoru. Tak. Ano, tak. Už to bude. Ale chceš taky mi tady toto? Ano. Jo, nemusíš jako ne takto, jako vím, že si, dejte prosím na něho like, jako netočí video, tak dejte na mě like. No, napište do komentářů, Sebík je nejlepší třeba. Snaží se, tak mu tam napište do komentářů, Sebík je nejlepší. On se fakt snaží, on totiž je začátečník, takže moc, jako, on spíše je Minecraft. A můžu vám taky natočit Minecraft. Nevím, co ten krám znamená. Tak. Krabička s Šikula, děláš to dobře. Šikula, Sebí, máš takto. Ty jsi naboural limuzínu, no to nevadí, stejně si koupí novou, když je to limuzína. Tak. Já si to přečtu. Jestli to nestíháš, tak to nevadí, já už dám tuto stranu, jo? Jo. Wow. Ty máš mě na šikula. No dobře. Ještě ne. Řekněme, že ti věřím. Tak, jako trvá to celkově, já se snažím postavit dům. Sebí, máš tuto. Já jsem mu trošku pomohl. Chceš pomoct? Ano. Tak už jedu. Pomáhám ti, dej cancel. Šikula, ano, tak, vidíš? Dobré, já ti pomůžu, jo? Já ti pomůžu. Tvoje žena. Ježiši, jsi v pohodě vůbec? A vraždila pro tebe. Jo. Když ten proužek Co zvoněl, se? skočila bych na motorce na jedoucí rychlík. Pro tebe. Ale Promiň. Nevadí, když to udělám já víc než ty, ale aspoň mi pomáháš, víš? To je to dobré. Chceš ti pomoct?
Tak jo. Tak. A takhle to počkat. Už jenom kousek. Tak. Šikula. A to jsem nechtěla. Šikula. Tak. První úkol máme za sebou. A teď druhý sebí. Sebí směš to? Smaž to tak, smažat. Tak. Dej to tak, takže tady už nebudu potřebovat, jo? A teď budeme to druhé. Podív, toto. Podív. Toto. Chceš jít nahoru, jako první? Ano. Tak běž nahoru. Tady jsem. Tak běž nahoru. Jo, sebí. Počkej. Tak a takhle jdi. Počkej, já jsem to asi zatáhl. Ne. Ježiši, dobré. Podle se změnit to zřejmě. Tak já to udělám, jo? Si podív, tak. Chytej. Dám to dolů. Si podív. No, dolů. Hopla, au. Moje nohy. Počkej. To je divné, že to od tebe. Sypat tam dolů. Pojď na tebe jednu pomoc. Neuklidili jsme náhodou tady tento nepořádek, to hnědé. Jak jsme to měli krásně rovné a teď je to tady takové. Je to trošku divný. Jdeme dál, jo? Třetí. Tak. Toto už je jiný level. Tak jo, tak můžeš. Já tu stavit, vezmu si kladivo a jdeme stavit domeček. Tak jdeme, tak vezmu si na to kladivo. Tak tady trošku to napíceme. Tak, bingoška. Máme to. Tady my to už máme. Ježiš, chodím ještě i takto. Tak, ještě, co tady můžu ještě udělat? No, toto tady moc nedrží, toto ještě tady moc nějak nedrží tady. Tady to nějak moc nedrží, kde ještě to moc nedrží? Ty schody jsou celkem divný, no tak. No taky trošku ještě ty horní. Tak. Ježíš, já jsem spadl. Tak. Co to je? Ježíši! Já tě... Jo. Tak. A co ty chceš? Ježíši, tak pojď na nás cílas. Já mám balon. Sobí? No. Nechoď za ním, ne. To je zloděj. Víš, Sebí, tento je zloduch. Tento jak si... Hej, co tu děláš? Sebí, pojď sem dolů. Sebí, pojď sem dolů. Sebí, pojď sem dolů. No, si podív. Podív. Hej, co to je? To pryč. Pryč, fuj. Fuj, pryč. Hopla, takhle vyplece. Chceš kladivo? Ano. Tak na. Tady máš gif. Take. A já ti pomůžu, pojď nahoru. Tady je zebřík, víš? Jdeme stavět. Tak. Ale ty jdeš tam vzadu, jo? Nebo tady, tak. Tak ještě tam. To musí perfektně být. Náš dům je musí být jako fakt perfekt. Gumak Bonnie, řekni perfekt. Jako jo, dá se to. Jako je malý, kdo to je? Pane, kdo jste?
Já ho neznám, no nic. Jdu ještě... Tak. A máme dům postavený, jako promiňte, já jsem to chtěl udělat takto totiž. Tak. Dům je postavený, líbí? Ano. Pojď dovnitř. Ano. Dáme model. To je fakt nádherný. A ještě vám ukážu skryté místo. Už nemusíš, Bonnie. Už nemusíš. Tak, a ukážu vám trezor. Musíte nejdřív kliknout tuto květinu a ta vás otevře do skryté místnosti do vašeho trezoru. To vám doporučuji se tady schovat třeba na schovku. Kdybyste rád. A dejte prosím like a odběr. Ahoj.